Jdeme na druhý super fight a jako první přichází Tomáš Ron na svou tradiční nástupovku. Už jenom čekám, kdy mu tři sestry konečně zahrají live. Že ho možná zítra vyhodějí z práce. No a jeho soupeřem měl být Roman Kriklia odveta z Ledna, ale nakonec se to nepovedlo. Kriklia z velmi záhadných důvodů nedostal vízum, byť se to zkoušelo zlomit skutečně po všech možných diplomatických a různých jiných cestách. A tak Igor Bugajenko, 36 vítězství, 8 porážek, na druhé straně už bezmála stovkový. V Rumunsku a právě Igor Bugajenko tento turnaj vyhrál. Tomáš Ron, který má 72 vítězství a měl velkou váhovou převahu přes 10 kg. No a my jdeme do prvního kola. Bugajenko naposledy startoval v České republice s Hutníkem, prohrál pro mnohé překvapivě, protože je to opravdu skvělý borec. Vítěz mnoha turnajů. Teď tedy proti Hronovi a Hron okamžitě zahajuje tak, jak je to v poslední době Karel Kaiser a jeho holandští trenéři, no v poslední době, už v posledních pár letech hodně, učí velkým tlakem, má to rád, zápasy v tempu, tlačit, zkracovat, kopat, už tam měl dva tvrdé low kicky, samozřejmě zápasy psát na tři kola po třech minutách. Další dobrý low kick, Bugajenko si tam po něm poté šáhne rukou. Ho zachytí, ale pro Hrona je to dobrá informace, že případně ten kop může zvednout na hlavu. Tomášovi dobře pracují především nohy. Teď tam měl Bugajenko hezký spodek. Dmitrij Piasecký v roli trenéra Bugajenka i předtím Piotra Romankoviče. Další dobrá kombinace ze strany Hrona. A opět low kick. Pokus o točku, ale Bugajenko ji v podstatě tlumil. Tak první kolo máme za sebou, Tomáš Ron tam předvedl Bugajenkem především tak 5-6 dobrých low kicků, tohle byl jeden z nich, Bugajenko pak zkouší zaboxovat na spodek, ale nemá to takovou sílu, protože Tomáš tam dokáže dobře svázat Bugajenko do klinče. Karel Kaiser a Saša Bogun jsou dlouholetí trenéři Tomáše, který má teď nově znovu trošku jiného promotéra z Holandska. Snad můžu prozradit, že je to muž, který by se měl starat i Ondřej z Pejbla Hutníka, že oba borce teď čekají velmi zajímavé zápasy, ale zpátky do ringu, kde Bugajenko tedy přistoupil na to, že se zkusí s Hronem překopat na ty low kicky. Každý tam vyslal 3-4. A krásně to mlaská na zaplněné žluté lázně. Odhadoval bych 15-2000 lidí, přiznám se, že nevím,
jaká přesná byla kapacita tribuny a hlavně v levou zádu za modrým rohem tam byl prostor pro stojící a to už vůbec nedokážu odhadnout, ale jak říkám, myslím si, že tak do 2000 lidí by ta návštěva mohla být, což je ten čtvrteční večer nádherné publikum, které se dobře bavilo. Párkrát zasáhnul Hron kolenem Bugajnka, ten zkouší boxovat na spotky hodně, aby zpomalil Hrona, ale vidíte, že ten opravdu kope jako robot ty low kicky. A další dvě kolena, rychlé v klinči. Wow. Nebezpečný spinning back fist, ale ještě předtím koleno, které se zastavilo snad 2 cm od brady Igora Bugajenka, kterého jsme viděli před rokem třeba na pyramidě v Nitře, kde prohrál s Ivanem Pavlem, velmi vyrovnaný zápas. Teď tam byl loket z otočky a velmi výrazné upozornění ringového, že takhle tedy ne. Hron dokáže dobře držet vzdálenost tam, kde ji zrovna potřebuje. To je, myslím si, jeden z největších přínosů pro něj do tohle zápasu, byť je to taková hodně technická, taktická věc, ale skutečně v tomhle zápase dokáže Tomáš velmi dobře pracovat se vzdáleností. Jakmile by měl mít navrch Bugajenko, tak si i takto přidrží v klinči. O něco málo mladší. Naopak, když je potřeba, tak je spíš na té střední delší vzdálenosti a dobře okopává Igora a ten jej naopak nedokáže zasáhnout cestou zpátky. Igor Bugajenko, mistr. Forci do středu, třetí závěrečné kolo. Turn and final round. Třetí a poslední kolo. Tomáš Hron je zatím dle mého názoru blíže vítězství. Tvrdé údery, ale Bugajenko se rozbíjí o ten kryt, který Hron má velmi dobře postavený. Nenechá se zasáhnout. Znovu hezky ze zabezpečené obrany, jakmile už Bugajenko byl hodně v předklonu, tak tam dává Hron koleno z přední, low kick ze zadní. Zase
krásná! Jsem tam Bugajenko trefí, nepříjemný úder na hlavu, ale jinak to Hron opravdu diktuje docela bez problému. Ne, že by měl nějaké zásahy, které by Bugajenka mohly ohrozit směrem ke KO, nebo které by s ním zamávali tak, že by to bylo na počítání, to ne, ale v klidu a v pohodě boduje. Třeba říct, že Bugajenko je dvojnásobný vítěz Tatnev arény naposledy z roku 2014 a že to je tedy už známka obrovské kvality a tak u Tomáše nemůžeme čekat, že by úplně zapomněl na obranu a i v konci třetího kola začal tlačit úplně enormně, byť to teď nepotvrzuje a ještě rozjíždí v závěru kolotoč úderů, kterým zkouší Bugajenka přeci jenom poslat k zemi. Naskočené koleno, vůbec ne špatné, Bugajenko si tam teď dal ruku na poslední chvíli. A je konec. A Igor Bugajenko, poprosíme do ringu Dana Fernera, partnera Glavečeru. Tak Tomáš Don, myslím si, docela bez problémů vyhrává toto utkání. A připisuje si další cenný skalp. Aby přišel do ringu a předal cenu vítěze. A poraženému počkáme si na zhodnocení tohoto duelu. Opět samozřejmě podoví mě mohou ještě teoreticky vyvést omilu, ale nemyslím si, že by se tak stalo. Vítězem 3-0 na body se stává Tomáš Hron! Tomáš Hron, jak jsme si řekli, tak se také děje naprosto zasloužené vítězství. Potlesky pro Igora Bugajenka.